Trpaslíci byli národem udatných a silných bojovníků, kteří byli známí pro svou odolnost, která jim pomohla přežít v těch nejhorších časech. Navzdory své vrozené tvrdohlavosti a často uzavřenému postoji vůči okolnímu světu, měli trpaslíci velká srdce a vždy byli loajální ke svým přátelům a rodině. Byli to zruční kováři, kteří vyráběli kvalitní zbraně i zbroj a jejich dovednosti v těžbě hornin a zpracování kovů byly bezkonkurenční. Jsme Nerdopolis. A tohle je celý příběh trpaslíků od jejich stvoření přes tři věky Středozemě až po příběh Gimliho, přítele elfů. Na rozdíl od elfů a lidí, trpaslíky nevytvořil Eru Ilúvatar, ale jeden z božských duchů Valar, Aule, který panoval nad všemi látkami, z nich se skládá Středozemě a celý svět. Aule byl kovář a mistr všech řemesel a těšila ho zručná práce, ať už to byly maličkosti nebo mohutné stavby. Díky němu vznikly drahokamy, které se daly nalézt v zemi, stejně jako zlato a další drahé kameny, kterých si lidé, elfové i mnoho dalších ras ve Středozemi velmi cenilo. Aule se těšil na příchod Ilúvatarových dětí, elfů a lidí, protože jim toužil předat svoje řemeslo a znalosti. Nakonec Aule nevydržel dlouhé čekání na splnění Ilúvatarových plánů a vytvořil vlastní rasu, kterou nazval Trpaslíci. Podobu elfů a lidí měl Aule ve své mysli nejasnou a tak je udělal podle svého nejlepšího uvážení. Silné a robustní, spíše než krásné a obratné. V obavách, že by ho mohli ostatní Valar za jeho činnost potrestat, pracoval Aule tajně a v jedné síni pod horami nakonec stvořil 7 otců trpaslíků. Když Aule dílo dokončil, zaradoval se a začal je učit jazyku, který pro ně vymyslel. V tu chvíli na něj ale promluvil Eru Ilúvatar, který věděl o všem, co se děje, a zeptal se ho, proč to udělal. Proč se pokusil o něco, co přesahovalo jeho sílu a pravomoc. Aule měl od Ilúvatara darem své vlastní bytí a nemohl ho dál předat, proto mohli jeho stvoření žít a pohybovat se jen, když on na to myslel. Aule mu odvětil, že toužil po jiných bytostech než je on, aby je mohl milovat a učit a aby mohli vnímat krásu světa, který pomáhal tvořit. Ve své pošetilosti ale upadl do netrpělivosti, nečekal na příchod elfů a lidí a pokusil si vytvořit si své děti. Pak Aule nabídl Ilúvatarovi dílo, které stvořil, aby si s ním udělal, co považuje za vhodné. Zeptal se ho, jestli je má zničit, a když pak zvedl velké kladivo, aby je zničil, začal plakat. Trpaslíci začali uskakovat před jeho kladivem, couvali, báli se a prosili o smilování. Když to Ilúvatar uviděl, soucítil s nimi i s Auleho pokorou a řekl mu, že přijal jeho nabídku, protože nyní měli trpaslíci vlastní život a mluvili vlastním jazykem. Aule mu poděkoval a požádal ho, aby opravil jeho nedokonalé dílo v podobě trpaslíků. Ilúvatar ale odvětil, že nic opravovat nebude a že trpaslíci zůstanou takoví, jací jsou. Jen ale jednu věc nestrpěl. Nechtěl, aby trpaslíci předešli prvorozené elfy v jeho plánu, a chtěl, aby zatím spali pod kamenem, dokud první z jeho dětí neprocitne. Poté mu řekl, že až přijde čas, vzbudí je a stanou se z nich Auleho děti. A často mezi trpaslíky a Ilúvatarovými dětmi vznikne svár. Aule tedy vzal 7 otců trpaslíků a uložil k odpočinku na různých místech. Vrátil se do Valinoru a čekal, zatímco se roky prodlužovaly. Protože trpaslíci měli přijít za dnů Melkorovy moci, udělali Aule silné, aby vydrželi. Proto jsou trpaslíci tvrdí jako kámen, zarytí, stálí v přátelství i nepřátelství a snášejí námahu, hlad a tělesná zranění sveřepěji než všechny ostatní mluvící národy. Také žijí déle, mnohem déle než lidé, ale pořád ne věčně a jejich život je v očích elfů zrno písku v přesýpacích hodinách. Trpaslíci věří, že se o ně Aule po smrti postará a shromáždí je do zvláštních síních v Mandosu, kde je Ilúvatar posvětí a dá jim nakonec místo mezi elfy a lidmi. Pak budou mít za úkol sloužit Aulemu, pomáhat mu při obnově Ardy po poslední bitvě. Mezi trpaslíky se také říká, že se 7 otců trpaslíků vrací, aby opět žili mezi svými příbuznými a opět nosili svá pradávná jména. Neexistuje na to žádný důkaz, ale když například zemřel Durin Nesmrtelný, v jeho domě se narodil dědic tak podobný svému praotci, že okamžitě obdržel jméno Durin.
Na rozdíl od elfů, kteří byli v dřívějších dobách silnější a větší, se trpasličí podoba za celé věky nezměnila a zůstali stejně jako na začátku. Protože Aule věděl o Melkorovi a jeho moci, udělal trpaslíky statné a silné, aby na ně nepůsobil chlad ani oheň, a houževnatější než plemena, která po nich následovala. Byli tvrdošíjní, nepodmanitelní a vytrvalí v práci i strastech. V boji byli stateční a jejich hrdost a vůle se nedala zlomit. Byli otužilí, ale ne vysocí. Měřili od 4 do 5 stop. Jejich charakteristickým znakem byly mocné vousy, které mají od počátku svého života muži i ženy. A říká se, že by trpaslíci raději zemřeli hanbou, než aby se nechali oholit. Protože je čekala dlouhá práce a lopota, dostali život v průměrné délce kolem 2,5 století. Někteří se ale dožili vyššího věku. Například Dvalin z Thorinovy výpravy za dračím pokladem zemřel ve svých 340 letech a o Durinovi prvním zvaném nesmrtelném se tradovalo, že žil skoro 2,5 tisíce let. Trpaslíci byli do svých 30 let považováni za mladé na práci i na válku. Ve věku 40 let dosáhli svého plného vzrůstu, který si udrželi po většinu svého života. Ve svých 240 letech byla většina trpaslíků schopná pracovat i bojovat se stejnou měrou, jako by jim bylo 40. A skutečně biologicky zestárli teprve až 10 let před svou smrtí, kdy si jim rychle udělali vrásky a zešedivěli. Nikdy ale neplešatěli. Trpaslíci měli pevné zdraví, protože byli imunní vůči lidským nemocem. Mohlo se ale stát, že stloustli do obřích rozměrů. V prosperujících podmínkách mnozí stloustli kolem 200 let svého věku a stali se fyzicky neschopnými. Bombur, další účastník dračího dobrodružství, byl nakonec třeba tak tlustý, že se nedokázal přesunout z lože ke stolu a muselo ho zvedat 6 mladých trpaslíků. Nutno ale podotknout, že Bombur měl sklony k tloustnutí už ve svém produktivním věku. Trpaslíci byl tvrdohlavý národ, tajnůstkářský a zuřivě loajální ke svým přátelům a rodině. Ve své touze, aby jejich děti vyrostly vytrvalé a odolné, s nimi sice zacházeli tvrdě, ale chránili je za každou cenu. Trpaslíci nesnášeli zranění svých dětí a rodičů více než zranění sebe sama. Z drtivé většiny milovali zlato a často byli vnímáni jako chamtiví, ale jejich povaha jim dávala odolnost vůči mnoha vnějším vlivům. Když se Sauron snažil ovládnout pomocí 7 prstenů moci, nepodařilo se mu to, proto se nepřeměnili v přízraky podřízené temnému pánovi. Ale místo toho je naplnila neukojitelná touha po zlatě a nenávist k čemukoliv, kdo by stál mezi nimi a tím, co považovali za svůj poklad a majetek. Trpaslíci zuřivě bojovali proti všem svým nepřátelům, včetně ostatních trpaslíků, a byli velmi zruční ve výrobě zbraní. Pamatovali si všechna příkoří, která se jim stala, ale platilo to i naopak. A pokud jste si jim odvděčili nebo pomohli, nikdy na to nezapomněli a snažili se vám to oplatit. Také se snadno nechali urazit hrubými poznámkami a zřídka kdy se stávalo, že by na ně zapomněli dřív, než zemřeli. Trpaslíci milovali spíše kámen, drahokamy a věci, které se daly formovat pod rukama řemeslníků, než živé tvory. Neměli žádný vztah ke zvířatům a museli mít opravdu pádný důvod nasednout na koně, protože dobrovolně by na něj nevlezli. Trpaslíci od přírody nejsou zlí a jen málo z nich sloužilo nepříteli, ale docházelo ke konfliktu mezi nimi a elfy a lidmi, zapříčiněným jak jinak než touhou po bohatství na obou stranách. Trpaslíci žili daleko od moře a vyhýbali se nastupování na lodě, protože neměli rádi zvuk oceánu a báli se ho. Trpaslíci často čelili velkému poklesu populace, zejména v období válek, a dařilo se jim zvýšit porodnost jen v období prosperity. Pomalý nárůst byl způsoben vzácným výskytem trpasličích žen, které tvořily jen asi třetinu jejich národa. Jedinou trpasličí ženou jmenovanou v Tolkienově legendáriu je Dís, sestra Thorina Pavézy, která dostala místo v záznamech pravděpodobně jenom díky rodokmenu v dodacích Návratu krále, aby k ní mohly být připsáni Fili a Kili. Trpaslíci se málo kdy ženili před 90 a jen zřídka měli více jak 3 děti. Za svůj život si vzali jenom jednoho manžela nebo manželku a podobně jako ve věcech svých ostatních práv žárlili na všechny, kteří by na jejich druha v životě i ve zbraně pohlédli. Trpaslíků, kteří se nakonec oženili, bylo ve skutečnosti méně jak 1/3, protože ne všechny trpasličí ženy si chtěly vzít trpasličí muže a naopak. Jiní chtěli někoho, koho nemohli mít, a tak si nikoho jiného nevzali.
Dost trpaslíků také netoužilo po manželství, protože byli pohlceni svou prací. Trpasličí ženy vycházely ze svých domovů a trpasličích království jen zřídka, a to jen ve veliké nouzi. Když cestovali, tak byly podobné trpasličím mužům hlasem, vzhledem i oblečením, takže bylo pro ostatní rasy těžké je od sebe rozeznat. Jejich celkově menší počet, velmi vzácné zmínky o nich i jejich totožný vzhled s muži, spojený s tajnůstkářskou kulturou, vedly mnohé k mylnému přesvědčení, že trpaslíci se narodili z kamene a po smrti se do kamene vrací. Trpaslíci byli jedni z největších horníků, kteří ve Středozemi existovali. Dokázali vykopat obrovské síně pod horama, kde si vybudovali svá slavná města. Postavili mnoho slavných síní jako Menegrod, podzemní sídlo krále Tingola a jeho ženy Melian. Nargothrond, elfí město Finroda Felagunda. Khazad-dûm, trpasličí království zvané Moria, nebo Erebor, království pod horou. Trpasličí horníci těžili vzácné nerosty, jako je zlato, železo, měď a stříbro z celých hor Středozemě. Když nebylo zbytí, těžili i uhlí, ale to považovali za ponižující. Byli to také schopní zedníci a kováři. Jejich zednické výtvory nikdo nepřekonal a v kovářských dovednostech mohli soupeřit jen s elfy z čeledi Noldor. Dovednost trpaslíků byla bezkonkurenční. Vyráběli předměty velké krásy z diamantu, smaragdu, rubínu a safíru a všechny jejich výrobky byly krásně zpracované. Vyrobili mnoho slavných zbraní, brnění a předmětů umění a krásy, mezi nimi například Elendilův meč Narsil, dračí přilbu Dor Lomin nebo náhrdelník Nauglamir. V kalení oceli jako v jediném ze všech řemesel nebyli trpaslíci nikdy překonáni ani Noldor a ve výrobě brnění ze spojených kroužků, jenž vynalezli kováři z Belegostu, neměla jejich práce soupeře. Měli také talent na rozdělání ohně téměř kdekoliv a téměř z čehokoliv. Ačkoliv trpaslíci věděli jak, tak nikdy nefarmařili nebo nechovali stáda zvířat, protože veškerý čas raději trávili těžbou v podzemí a řemeslnou výrobou. Radši věci a jídlo, které jim chybělo, kupovali, protože nakupování, prodávání a směna byly jejich potěšením, kterým získávali bohatství. Po zabití draka Šmaka ve 3. věku Středozemě už nedokázali trpaslíci v Ereboru kovat tak dobré meče jako v minulosti, protože mnohá tajemství byla ztracena. Ale v dolování a stavitelství dokázali překonat staré časy a z jejich cest s barevným dlážděním, síní a jeskyních ulic s oblouky tesanými do podoby stromů, teras, věží a vodních toků přecházel zrak. Málo se o tom ví, ale pastýři stromů Enti vznikli v podstatě díky trpaslíkům a jejich lásce k dolování země. Když se totiž Aulého manželka Yavanna, dárkyně plodů, která miluje vše, co roste na zemi, dozvěděla od svého chotě, co provedl, neměla z toho moc radost. Protože Aule před ní svoji myšlenku na stvoření tajil, než ji uskutečnil, věděla, že jeho děti budou mít pramálo lásky k věcem, které miluje ona. Budou milovat především věci, které udělají vlastníma rukama jako jejich otec. Budou dolovat v zemi a nebudou si všímat toho, co na zemi roste a žije. Mnohý strom pak pocítí zuby jejich nelítostného železa. Pak se Yavanna odebrala za Manwen, nejvyšším z bohů Valar, a řekla mu o svém trápení a přání, aby stromy mohly mluvit za všechno, co má kořeny, a trestat ty, kteří jim křivdí. Manwë potom rozvíjeli Yavanninu myšlenku, která před ním rostla, a nakonec se mu obnovilo vidění. A on spatřil v hudbě stvoření mnohé, co tam bylo, ale on si toho zatím nevšiml. Pak zavolal všechny Valar a oznámil jim, že až se probudí Ilúvatarovi děti, budou povoláni duchové, kteří budou obcházet lesy a jejichž hněv se opováží jiní vzbudit jen na vlastní nebezpečí. Tak se do Středozemě dostali Enti, pastýři stromů, kteří stromy chrání, milují a starají se o ně. V dávných příbězích ze Středozemě prvního věku se trpaslíci nevyskytují zase tak často. Když už se ale objevili na scéně, stálo to vždy za to. Bohužel nejen v dobrém světle, ale i v tom zlém. Poprvé se trpaslíci ukázali ostatním rasám během druhého věku Melkorova zajetí, když přešli přes modré hory Ered Luin do Beleriandu. Říkali si Khazad, ale sindarští elfové jim říkali Naugrim, zakrnělý lid, nebo Gonhyrim, páni kamene. Nejstarší sídliště Naugrim byla daleko na východě, ale vyhloubili si po svém způsobu velké síně a komnaty ve východní straně Ered Luin a ta města se v jejich vlastním jazyce jmenovala Gabilgatul a Tumunza, což elfové překládali jako Belegost, čili Velehrad, a Nogrod, tedy Dutanora.
Největší z trpasličích sídel daleko v mlžných horách se jmenovalo Kazad Dûm, Trpasluj, v elfštině Hadhodrond, které bylo později ve dnech svého úpadku nazýváno Moria. Když elfové trpaslíky poprvé viděli, žasli, protože si mysleli, že jsou jediní tvorové ve Středozemi, kteří umí mluvit nebo pracují rukama. Trpasličí jazyk elfům zněl těžkopádně a nelibozvučně a jen málo z nich jej později ovládalo. Trpaslíci se ale učili rychle a raději se naučili elfí jazyk, než aby cizí plemeno učili svému jazyku. Přátelství mezi elfy a trpaslíky bylo vždy vlažné, ale obě rasy z něj měly mnoho užitku a velký prospěch. Protože mezi oběma plemeny nebyla na počátku žádná hořkost nebo vzájemné provinění, král Thingol z Doriathu trpaslíky vítal a navázal s nimi spolupráci. Později ale věnovali trpaslíci své přátelství raději elfům Noldor, než všem ostatním elfům a lidem, protože společně chovali lásku a úctu k Aulemu. A Noldor sami drahokami chválili nade všechno jiné bohatství. Teď se ale vrátíme zpátky k Thingolovi, který přemýšlel, že by si chtěl postavit královské sídlo, které by bylo silné, kdyby se ve Středozemi opět probudilo zlo. Nakonec Thingol vyhledal radu a pomoc u trpaslíku z Belegostu a ti mu ji dali rádi, protože byli v těch dnech neunavení a stále dychtiví nové práce. Třeba že vždy žádali za každou vykonanou službu odměnu, vše dělali s potěšením, ať už byla námaha jakákoliv. A od Thingola dostali zaplaceno dobře. Melian je naučila mnohému, co se chtěli naučit, a Thingol je odměnil mnoha krásnými perlami. Ty mu dal Círdan, protože se hojně nalézali v mělkých vodách kolem ostrova Balar, ale Naugrim ještě podobné neviděli a cenili si jich. Poté trpaslíci vytvořili Thingolovi sídlo po způsobu jejich lidu, tedy tesané hluboko v zemi. Thingolovo nové sídlo se nacházelo uprostřed lesa ve skalnatém kopci, u kterého tekla řeka. Tam pak udělali bránu do Thingolových síní a postavili přes řeku kamenný most, který umožňoval jediný vstup do brány. Za ní se pak zbíhaly široké chodby do vysokých síní a komnat hluboko dole, které byly vytesány v rostlém kameni. Chodeb a komnat bylo tolik a tak velkých, že bylo sídlo nazváno Menegrod, tisíc jeskyní. Když bylo Thingolovo sídlo postaveno, v říši zavládl mír, trpaslíci dál přicházeli tu a tam přes hory a obchodovali s Doriathem. Málo kdy ale chodili až do Falasu, protože nenáviděli zvuk moře a báli se na něj pohlédnout. Jak se blížil ke konci třetí věk Melkorova zajetí, trpaslíci se znepokojili a když mluvili s králem Thingolem, pověděli mu, že Valar při Melkorově zajetí nevyhubili všechny zlé tvory na severu a ti se mezi tím dlouho množili ve tmě a nyní vycházeli a toulali se široko daleko. Thingol díky špatným zprávám začal přemýšlet o výzbroji, kterou předtím jeho lid nepotřeboval. A zprvu mu ji kovali trpaslíci. Ti byli v takové práci velmi zruční, protože všichni trpaslíci byli odjakživa válečnický lid a zuřivě bojovali s každým, kdo je popudil. Ať už to byli Melkorovi sluhové, elfové, divá zvěř nebo jejich vlastní příbuzní, trpaslíci z jiných sídel. Sindarští elfové se poté od trpaslíku umění kovářství rychle naučili. Ale v kalení oceli, jako v jediném ze všech řemesel, trpaslíky nikdo nepřekonal, ani Noldor. Ve výrobě brnění ze spojených kroužků, jež vynalezli kováři z Belegostu, neměla jejich práce soupeře. Thingolovy zbrojnice tak byly dobře zásobené sekirami, kopími a meči, vysokými přilbami a dlouhými kabátci z lesklých kroužků, protože trpasličí brnění bylo vyráběno tak, že nerezivělo, ale stále zářilo jako čerstvě vycíděné. Když poté elfové Noldor přišli z Valinoru do Středozemě a zautočili na Morgota, trpaslíci kvůli vzrůstajícímu nebezpečí přestali obchodovat s beleriandskými zeměmi. Až když se Fëanorův syn Karantir a jeho lid usídlili na východě Beleriandu u hory Ered Luin, narazili tam na trpaslíky a došlo tam k novému spojenectví mezi oběma rasami. Přestože však obojí lid miloval zručnost a chtěl se učit od sebe navzájem, nevznikla mezi ním žádná velká láska. Trpaslíci totiž byli tajnůstkářští a urážliví a Karantir byl povýšený a příliš neskrýval opovržení nad nepůvabností menších tvorů. A Karantirův lid byl se svým pánem zajedno. Protože se však obě rasy báli Morgota a nenáviděli ho, uzavřeli spojenectví a měli z něho velký prospěch. Trpaslíci se totiž v oněch dnech naučili mnoho řemeslných tajů od Noldor. Takže Nogrodští a Belegostští kováři získali proslulost mezi svými příbuznými. A když začali trpaslíci opět putovat do Beleriandu, všechno z trpasličích dolů procházelo nejprve rukama Karantíra, který tak získal velké bohatství.
Když později Finrod se svou sestrou Galadriel navštívili svého příbuzného Tingola a jeho ženu Melian v Doriatu, oba žasli nad krásou a velkolepostí Menegrotu. Pokladnice, zbrojnice, kamenné síně a sloupy uchvátily Finroda natolik, že se mu do srdce vepsala touha postavit rozlehlé síně zastřeženými branami v nějakém hlubokém a tajném místě pod kopci. Ta pevnost vznikla. Jmenovala se Nargothrond a Finrodovi ji pomáhali postavit trpaslíci z Modrých hor, kteří byli dobře odměněni, protože Finrod si z Valinoru přinesl víc pokladů než kdokoliv jiný z noldorských knížat. Tehdy pro něho trpaslíci vyrobili Nauglamír, trpasličí náhrdelník, nejslavnější z jejich děl ve starých časech. Byl to zlatý nákrčník a byly v něm vsazeny nespočetné kameny z Valinoru. Měl tu moc, že na šíji svého nositele spočívala lehce kolněné vlákno a ať objímal kterékoliv hrdlo, vždy seděl s půvabem a líbezně. Obchodní trasa trpaslíků z Modrých hor vedla po dvou silnicích přes východní Beleriand a severní cesta směřující k brodům přes Aros procházela blízko Nan Elmotu. Tam často chodíval Eol, kterému říkali temný elf, a ten s trpaslíky často a dlouze rozmlouval. Jak jejich přátelství rostlo, chodíval občas jako host do hlubinných sídel trpaslíků Nogrodu a Belegostu, kde se naučil pracovat s kovem a získal v tom velkou dovednost. Eol pak vynalezl kov stejně tvrdý jako trpasličí ocel, ale tak kujný, že se dal udělat tenký a ohebný a přece odolával každému ostří a šípu. Nazval jej Galvorn, protože byl černý a leskl se jako antracit. Když později Fëanorův syn Maedros sebral všechnu sílu elfů, lidí, aby napadnul Angband, trpaslíci mu pomáhali jak ozbrojenou silou, tak velikou zásobou zbraní a nogrodské i belegostské kovárny měly v oněch dnech napilno. Když pak začala bitva, která vešla ve známost jako bitva nespočetných slz, trpaslíci z Belegostu si během ní vydobili velikou slávu, protože jako poslední z východního vojska stáli, přestože ostatní již byli mrtví. Trpaslíci totiž odolávali ohni draku, které Morgoth vyslal, houže v naději než elfové a lidé. A navíc měli ve zvyku nosit do bitvy veliké, odpudivé masky, které jim dobře posloužily proti drakům. Nebýt jich, byli by Glaurung a jeho plémě sežili všechno, co zbylo z noldorského vojska. Ale když trpaslíky Glaurung napadl, Naugrim kolem něho udělali kruh a začali do něj sekat svými nabroušenými sekerami. Ani jeho mohutné brnění ho zcela nechránilo před údery velikých seker, a tak se rozuřený Glaurung raději obrátil na útěk a přitom srazil Azaghal, pána Belegostu. Když se přes něj plazil, umírající Azaghal mu z posledních sil vrazil do břicha nůž a ranil ho tak, že Glaurung uprchl z pole a ostatní draci a šelmy ho ve zmatku následovali. Pak zvedli trpaslíci Azaghalovo tělo a odnesli jej z bitvy pryč. Kráčeli za ním pomalým krokem a zpívali žalospěv hlubokými hlasy. Nedbali o nepřátele a nikdo si je neodvážil zastavit. Nejznámějším trpaslíkem prvního věku Středozemě byl bezesporu Mim, který byl zajat Túrinem Turambarem a jeho skupinou psanců. Mim pocházel z trpaslíků, kteří byli v pradávných dnech zapuzeni z velkých trpasličích měst na východě a dlouho před Morgothovým návratem se zatoulali na západ do Beleriandu, kde se zmenšili vzrůstem, ale i v kovářské zručnosti a začali krást a chodili s ohnutými zády a nesmělými krůčky. Než přišli přes hory trpaslíci z Nogrodu a Belegostu, beleriandští elfové nevěděli, kdo tihle malí trpaslíci jsou. A tak je pro zábavu honili a zabíjeli. Ale potom je nechali na pokoji. Sindarsky je pojmenovali Noegit Nibin, drobní trpaslíci. A ti nemilovali nikoho jiného než sebe. A sice se báli skřetů a nenáviděli je. Elfy nenáviděli neméně. A elfy z čeledi Noldor ze všech nejvíc. Protože jim, jak říkali, ukradli zemi a domov. Dávno předtím, než přišel Finrod Felagund z Valinoru, objevili nargothrondské jeskyně trpaslíci a hloubili v nich a vrtali, dokud jim nebyly odebrány. V dobách, kdy žil Mim, všichni drobní trpaslíci již vymřeli. Všichni, kromě něj a jeho dvou synů. Mim byl starý i podle počítání trpaslíků, starý a zapomenutý. Kovárny v jeho síních zahálely, sekery rezavěly a jejich jméno už připomínaly jen prastaré doriatské a nargothrondské příběhy. Když Túrin a jeho společníci hledali bezpečnější úkryt, narazili na západě od ústí řeky Sirion na tři trpaslíky, kteří se před nimi dali na útěk. Jednoho, který zaostal, chytili a na jednoho, který mizel v šeru, vystřelili z luku šíp. Zajatý trpaslík byl právě Mim a začali prosit, že když ho nechají žít, zavede je do svých skrytých síní, kde mohou žít.
Túrin souhlasil a Mim je vedl tajnými pěšinami až do své jeskyně, kde našli zbývající dva trpaslíky. Z nichž jeden zemřel na zranění způsobená vystřeleným šípem. Túrin pak řekl Mimovi, že jestli někdy získá nějaké jmění, zaplatí na znamení lítosti za zabitého syna výkupné ve zlatě. Nešťastný trpaslík souhlasil, přestože jeho srdce schladlo, ale protože slíbil, že jim nabídne příbytek, nechali bydlet ve svém domě. Během zimy pak dorazil do jejich úkrytu také Túrinův přítel Belek Lučišník a všichni ho uvítali, kromě Mima, který elfa nenáviděl. Ostatním se začal vyhýbat a raději seděl se svým synem Ibunem v nejhlubších stínech svého domu a s nikým nemluvil. Když pak na sklonku roku Mim se svým synem sbírali v pustině kořínky, zajali je skřeti, kterým Mim slíbil, že je zavede do svého domu, kde se nacházel Túrin, kterého v té době Morgoth hledal. Mim si ale na skřetek vyprosil, aby Túrina nezabili. Skřetí kapitán se zasmál a slíbil, že ho opravdu zabíjet nebudou. Když se pak dostali do Mimových síní, zabili všechny, kromě Túrina, kterého zajali a chtěli odvést k Morgothovi. Když pak do svého stichlého domu vstoupil Mim, všiml si, že ne všichni jsou v místnosti mrtví. Hleděli na něho totiž oči Belega Lučišníka. Pak Mim s dlouho potlačovanou nenávistí přikročil k Belegovi, vytáhl meč Anglakel, který ležel pod tělem muže, který padl vedle něho, a chystal se Lučišníka zabít. Zraněný Belek ale klopítavě vstal, meč mu vyrval, máchl jim po trpaslíkovi a Mim s děsem a kvílením uprchl. Když byl později vypleněn Nargothrond, do jeho zničených síní se vplížil Mim, zabral je a osahával zlato a drahokamy, které tam našel. Pak ale do síní přišel Húrin, otec Túrina, a řekl mu, že ví o všem, co se stalo, a dlouho se z pokladu těšit nebude. Mim ho úpěnlivě prosil, aby si vybral z pokladu, co bude chtít, ale aby ho ušetřil. Húrin na jeho hrozby ale nedbal a zabil ho před dveřmi Nargothrondu. Tak skončil tragický příběh trpaslíka Mima, jednoho z posledních drobných trpaslíků. Húrin pak z Nargothrondu odešel a z pokladu sebou vzal jedinou věc, Nauglamír, trpasličí náhrdelník. Húrin se vydal do Menegrotu, kde předal Nauglamír Thingolovi, který se rozhodl, že do něj zasadí Silmaril, který dostal od Beren. V tu dobu byli v Doriathu velcí trpasličí řemeslníci z Nogrodu a Thingol je povolal a oznámil jim své přání. Když trpaslíci spatřili dílo svých otců Nauglamír a zahřicí Silmaril, zmocnila se jich velká žádostivost vlastnit je a odnést je do svých dalekých domovů v horách. Nedali však nic najevo. Ujali se úkolu a dlouho pracovali ve svých hlubinných kovárnách, kam za nimi často docházel Thingol. Nakonec bylo největší dílo elfů a trpaslíků spojeno v jedno a jeho krása byla nezměrná, neboť nespočetné drahokamy Nauglamíru nyní zrcadlily světlo Silmarilu uprostřed. Pak po náhrdelníku sehl Thingol a chtěl si jej připevnit na šíji, ale trpaslíci mu jej nechtěli dát a žádali, aby jim jej vydal. Král trpaslíky ostře odmítl, ty ale posedla zuřivost, povstali okolo něho, vztáhli na něho ruce a na místě ho zabili. Pak trpaslíci vzali náhrdelník, vyšli z Menegrotu a prchali na východ. Zpráva o jejich hanebném činu se ale rozlétla lesem. A elfové je začali pronásledovat. Většinu zabili a Nauglamír se Silmarilem přinesli zpět. Dva z Thingolových vrahů ale unikli a nakonec se vrátili do svého města daleko v Modrých horách, kde v Nogrodu vylíčili svoji verzi příběhu. Že byli v Doriathu pobyti na rozkaz elfského krále, který je chtěl ošidit o odměnu. Mezi nogrodskými trpaslíky nastal velký hněv. A zanedlouho vyšlo z Nogrodu velké vojsko. Překročilo Gelion a pochodovalo přes Beleriand na západ. Vypráví se, že žádali o pomoc Belegost, ale ti jim nepomohli. Naopak se jim snažili jejich záměr rozmluvit. Leč marně. Vojsko trpaslíků pak bez překážek vniklo do doriatských lesů, kde se jim nikdo nepostavil, protože jich bylo mnoho a byli zuřiví. Melian odešla po smrti svého manžela Thingola do Valinoru a její moc, která chránila Doriath, zmizela s ní. Trpaslíci drželi směr, překročili velký most a vstoupili do Menegrotu, kde došlo k nejbolestnějšímu z žalostných činů starých časů. V tisíci jeskyních došlo k bitvě, ve které bylo zabito mnoho elfů i trpaslíků a na to se nikdy nezapomnělo. Ale trpaslíci zvítězili a Thingolovy síně byly vydrancovány a vypleněny. Nauglamír se Silmarilem trpaslíci odnesli. Mezi elfy se brzo rozneslo, co trpaslíci udělali, a zpráva došla až k Berenovi a Lúthien, dceři Thingola a Melian.
Beren povolal svého syna Diora a šli na sever k řece Askaru a s nimi šlo mnoho osirianských zelených elfů. Tak se stalo, že nogrodští trpaslíci, vracící se z Menegrotu s prořídlým vojskem, narazili na neviditelné nepřátele. Celý les naplnil zvuk elfských rohů a odevšad se na trpaslíky sypaly střely. Mnoho jich tam bylo zabito v prvním náporu, ale někteří unikli přepadení, drželi se pohromadě a prchali na východ k horám. Pak ale vyšli enti, pastýři stromu, a zahnali trpaslíky do stinných lesů Ered Lindon, ze kterých žádný trpaslík živý nevyšel. V bitvě svedl Beren svůj poslední boj a zabil v něm krále Nogrodu, a když mu vyrval náhrdelník z ruky, trpaslík proklel celý poklad. Po válce hněvů na konci prvního věku, když byly severní končiny západního světa rozervány a moře se do nich burácí zřítilo mnoha průrvami, zanikla i starobylá města Nogrod a Belegost v Modrých horách. Durin bylo jméno, které trpaslíci používali pro nejstaršího ze sedmi otců své rasy, kterou stvořil Aule a vdechl jí život Eru Ilúvatar. Protože Eru od Auleho požadoval, aby trpaslíci přišli na svět až po jeho prvních dětech, elfech, uložili Aule ke spánku na různých místech Středozemě. Sedm otců trpaslíků se pak probudilo za dnu vzrůstající Morgothovy moci a osídlili a vytvořili různá města a království po celé Středozemi. Durin se probudil na pohoří Gundabad na severu Mlžných hor a cestoval na jih, dokud nenarazil na krásné jezero v údolí Azanulbizar. Durin přišel k jezeru, podíval se do něj a viděl v něm nad svojí hlavou korunu, která byla odrazem hvězd nahoře. Korunu si vyložil jako znamení a rozhodl se zde založit sídlo v jeskyních nad Kelet-Zaram, které pojmenoval Khazad-dûm, tedy Trpasluj, později známé jako Doly Morie, v překladu Černá propast. Na počest této události byl podél břehu jezera umístěn sloup nazvaný Durinův kámen. Ve svém království pak Durin žil tak dlouho, až se mu začalo říkat Durin nesmrtelný. Ačkoliv se trpaslíci dožívají průměrně kolem 250 let, některé zdroje uvádějí, že se Durin mohl dožít více jak 2395 let. Přesto ale nakonec, než skončil první věk, zemřel a jeho náhrobek se nachází v Khazad-dûm. Po jeho smrti Durinův rod nevymřel. A v jeho domě se pětkrát narodil dědic tak podobný svému praotci, že pokaždé dostal jméno Durin. Trpaslíci tak skutečně věřili, že je Durin nesmrtelný, protože mezi trpaslíky se tradovalo, že se sedm otců trpaslíků vrací, aby opět žili mezi svými příbuznými. Doly Morie se nacházely zhruba ve středu pásu Mlžných hor, táhnoucích se Středozemí od severu k jihu. Obrovské síně Khazad-dûm byly stejně jako mnohá další starobylá trpasličí města vyhloubeny hluboko v zemi pod nejvyššími štíty Mlžných hor Karadrasem, Celebdilem a Fanuidholem. Na vrcholku Celebdilu se k nebi tyčila Durinova věž, do které se dalo dostat pouze po nekonečných schodech, které začínaly hluboko pod doly. Schodiště stoupalo hluboko pod Morií až na samotný vrchol Celebdilu, známém též jako Ziraxigilu, v nepřerušené spirále. V nejvyšším bodě byla z živé skály hory vytesaná větrná komora a z ní se stala Durinova věž. Po opuštění Morie ve třetím věku se schodiště a komnata staly legendárními mezi trpaslíky a někteří věřili, že jde pouze o příběh. Nejvyšší část schodiště byla zničena v bitvě mezi Gandalfem a Balrogem, k čemuž se vrátíme později. Khazad-dûm bylo vyhloubené a vytesané do živé skály samotných hor a ve druhém věku jim mohli cestovatelé procházet ze západu pohoří na východ. V Morii bylo obrovské množství chodeb, síní a skladů a obecně byly oblasti klasifikovány buď jako doly nebo města. Doly byly pracovními částmi Khazad-dûm, zatímco města byla oblastí pro obydlí. Městské oblasti Khazad-dûm se soustředily především na východ, šlo o nejstarší části království a měly přístup k východní bráně. Městské oblasti byly strukturovány do sedmi úrovní a sedmi hlubin. Úrovně byly vybudovány nad bránou a hlubiny byly zasazeny hlouběji do hory pod úrovní východní brány. Východní část městských prostor byla vyhloubena tak, aby měla světelné šachty pro osvětlení jejich komnat. Jedním z příkladů je komnata Mazar-Bûl, která se nacházela na východním okraji sedmé úrovně. Důlní oblasti Khazad-dûm protkávaly městské prostory, ale rozprostíraly se také na západ k Durinovým dveřím. Doly vedly hlouběji a dále než jakékoliv jiné tunely v Khazad-dûm a je možné, že více z nižších hlubin bylo věnováno těžbě, i když je to pouze domněnka. Komnaty v Morii byly zhotovené z kamene a měly velkolepou architekturu.
Trpaslíci byli známi svými dovednostmi ve stavitelství, takže každá místnost byla pečlivě upravená a zdobená. Stropy byly často vytesány z obrazy hvězd a mísily se s trpasličími znaky. Stěny zdobily runy a byly protkány drahými kameny, jako by zde trpaslíci uctívali krásu přírody ve svém podzemním domě. V celém Khazad Dûm byly také různé dílny, jako trpasličí kovárny, kde se vyráběly zbraně a nářadí, a také se zde nacházely sklady a pokladnice, kde bylo bohatství Durinova lidu. Tyto prostory byly pečlivě organizované a plné různých předmětů od zlatých a stříbrných šperků až po vzácné drahokamy. Největší bohatství Mórie ale nespočívalo ve zlatu a drahých kamenech, ale v kovu mitril, který byl pevnější než ocel, lehký jako hliník, vysoce trvanlivý a neskutečně hodnotný. Na celém světě se jedině v Mórii nacházelo morijské stříbro, neboli pravostříbro, které elfové nazývali mitril. Pravostříbro bylo 10x dražší než zlato a v dobách, kdy se odehrával děj společenstva prstenů, bylo k nezaplacení. Na povrchu země ho totiž zbývalo velice málo a ani skřeti se neodvažovali ho dolovat, protože žíly vedli na sever ke Karadrasu a dolů do tmy. Všechny národy po mitrilu toužily. Dal se tepat jako měď a leštit jako sklo. A trpaslíci z něho uměli dělat kov lehký a přece tvrdší než kalená ocel. Krásou se rovnal obyčejnému stříbru, ale jeho krása nezacházela a nematněla. Elfové jej velice milovali a mezi jiným z něho vyráběli i tildin, neboli hvězdolunu. Slitinu tak tenkou, že ji mohli používat zapisovatelé k psaní speciálních run, známých jako měsíční písmena. Ty byly například na mapě Thorina Pavézy, nebo na Durinových dveřích západní bráně Mórie. Jak byl mitril základem trpasličího bohatství, tak byl i jejich zkázou, protože trpaslíci dolovali příliš chamtivě a hluboko a ve stínech probudili zlo. Z mitrilu byl například vyroben Bilbův nátělník, který měl větší hodnotu než kraj a vše, co se v něm nacházelo. Nenya, prsten vody, který měl sílu uchovávat a chránit a který nosila Galadriel, byl vyroben také z mitrilu a osazen drahokamem. Když skončil první věk, přišlo do Khazad Dûm mnoho obyvatel veliké učenosti a zručnosti ze zničených trpasličích království Nogrodu a Belegost v Modrých horách. A moc a bohatství Khazad Dûm vzrostly. Kolem roku 702. věku založila v Eriadoru blízko Khazad Dûm Galadriel království Eregion a povídalo se, že lokalitu vybrala hlavně kvůli trpaslíkům. Galadriel věděla, že nelze zachránit Středozemi před Morgothovým následníkem jinak, než spojenectvím všech, kteří stáli proti němu. A také považovala trpaslíky za nejlepší bojovníky, které lze postavit proti skřetům a jiným zlým tvorům. Trpasličí láska k řemeslu vzbuzovala u Galadriel, která patřila k elfům z čeledi Noldor, přirozené sympatie, protože trpaslíci byli Auleho děti a Galadriel byla jeho žačkou. Mezi lidem, který přišel do Eriadoru s Galadriel a Celebornem, vynikal noldorský řemeslník Celebrimbor, který byl vnukem Fëanora. Jeho posedlost řemesly a kovy z něj udělala hlavního eregionského řemeslníka a brzy navázal vztah s trpaslíky z Khazad Dûm. Elfové i trpaslíci měli z tohoto společenství velký prospěch a Eregion se tak stal silnější a Khazad Dûm krásnější, než kdyby byl každý sám za sebe. Celebrimbor například vyrobil se svým přítelem trpaslíkem Narvim západní bránu Khazad Dûm, na které byl nápis: Já Narvi jsem je vyrobil, Celebrimbor z Cesmíny nakreslil tyto znaky. Když byly ukovány prsteny moci, Durin, třetí toho jména, obdržel jeden ze 7 prstenů. Trpaslíci z Durinova rodu později tvrdili, že prsten dostali přímo od Celebrimbora a ne od Saurona, přestože se na jeho výrobě temný pán podílel. Později po vyplenění a zničení Eregionu Sauronem shromáždil Elrond přeživší, ale neměl sílu odolávat dalšímu útoku, byl by přemožen, kdyby Sauronovo vojsko nebylo náhle napadeno trpaslíky zezadu. Durin totiž vyslal z Khazad Dûm voj trpaslíků a s nimi přišli elfové z Lórien. Sauron přestal pronásledovat Elronda a obrátil se proti trpaslíkům a elfům a zahnal je. Brány Khazad Dûm se však před ním zavřely a dovnitř se Sauron nedostal. Síně Khazad Dûm byly příliš hluboko a plné silného a údatného lidu, takže i pro Saurona bylo nemožné se dobít dovnitř. Od té doby Sauron Khazad Dûm vždy nenáviděl a všichni skřeti měli přikázáno pronásledovat trpaslíky, jak jen budou moci. Tak zůstalo tamní bohatství trpaslíků dlouho chráněno a nevypleněno, třeba že lidu začalo ubývat.
Během bitvy na Dagorladu, kde se střetla vojska posledního spojenectví elfů a lidí se Sauronovou armádou, se vše živé rozdělilo a od každého druhu i zvířat a ptáků se našli zástupci v obou armádách. Jen elfové byli nerozděleni a následovali Gil-galada. Trpaslíků bojovalo na obou stranách málo, ale Durinův rod z Mórie bojoval proti Sauronovi. Když se uprostřed 3. věku stal králem Khazad-dûm opět Durin, 6. toho jména, Sauronova moc opět vzrostla a všichni zlí tvorové ožívali. Trpaslíci v tom čase pátrali pod Karadrasem po Mithrilu, který bylo rok od roku těžší získat, a tak probudili jednoho z Morgothových Balrogů, který se skrýval u základů země po pádu svého pána. Balrog, kterému se pak začalo říkat Durinova zhouba, zabil krále trpaslíků a o rok později i jeho syna, Naina I. Sláva Khazad-dûm zašla, protože jeho lid byl pobyt nebo uprchl daleko a byl přejmenován na Mórii, v překladu Černou propast. Od vyhnání trpaslíků pak v Mórii žili skřeti a další Sauronovy stvůry a stalo se z ní obávané místo. Většina uprchlíků z Khazad-dûm se odebrala na sever a Nainův syn Thrain I. se odebral do Ereboru, osamělé hory nedaleko východního okraje Temného hvozdu. Tam založil království pod horou a stal se jeho králem. Zde trpaslíci časem velmi zbohatli a nashromáždili velké množství zlata a pokladů, mezi které patří i klenot známý jako Arcikam, srdce hory. Thrain I. používal Arcikam jako symbol své vlády a jeho synové a vnuci ho poté v této myšlence následovali. Po 211 let se království rozvíjelo, rozšiřovalo a prosperovalo. Ale v roce 2210 Thrainův syn Thorin I. Erebor opustil a odešel na daleký sever k Šedým horám, kde nyní žila většina Durinova lidu. Tyto hory byly pramálo probádané a v pustinách za nimi žili draci, kteří po mnoha letech úpadku opět zesílili, rozmnožili se a nakonec začali s trpaslíky válčit a plenit jejich síně. Trpaslíky v Šedých horách vedl Dain I., který byl nakonec v roce 2589 zabit se svým synem Frorem u vchodu své síně velkým ledovým drakem. Tím drakem nebyl nikdo jiný než Skata, největší a nejsilnější drak v Šedých horách. O Skatově minulosti se toho moc neví, kromě toho, že vyhnal trpaslíky z jejich síní v té části Šedých hor a přivlastnil si jejich bohatství. Na trpasličím pokladu spočinul dlouhá léta, než jej zabil lidský válečník Fram, syn Frumgarův a předek Eorla Mladého. Trpaslíci po něm žádali navrácení svých pokladů. On jim ale jenom poslal náhrdelník ze Skatových zubů, což trpaslíci považovali za urážku a Frama zabili. Právě ze Skatova pokladu pocházel Rohirský roh, který dostal později smíšek od Eowyn. Nedlouho po smrti Daina opustila většina Durinova lidu Šedé hory a jejich cesty se rozdělily. Dainův syn Gror odešel z mnoha následovníky do Železných hor a Dainův dědic, prvorozený Tror, se vydal zpět do Ereboru. Tror přinesl zpátky Arcikam, který Thorin I. odnesl do Šedých hor, a lid v Ereboru začal prosperovat, bohatnout a trpaslíci se postupně spřátelili se všemi lidmi, kteří žili v okolí. V Ereboru se poté začaly vyrábět kromě podivuhodných a krásných věcí také drahocenné zbraně a brnění a mezi nimi a Železnými horami vládl čilý obchod s rudou. Trpaslíci žili v hojnosti, až se zpráva o jejich bohatství dostala ke Šmakovi Zlatému, největšímu z draků té doby. Přilákán drahocenými poklady se Šmak v plamenech snesl na osamělou horu, spustošil celou trpasličí říši a pobořil a spálil nedaleké město Dol. Z drancování a požáru uniklo mnoho Thorinových příbuzných a poslední ze všech vyšel ze síní Ereboru tajnými dveřmi Tror a jeho syn Thrain. S celou rodinou, mezi kterými byl i Thorin a jeho sourozenci, pak odešli na jih, kde bloudili bez domova, následování malou družinou svých příbuzných a věrných následovníků. Později, po letech živoření na vrchovině, kam se trpaslíci odebrali, dal starý, schudlý a unavený Tror svému synovi Thrainovi svůj jediný velký poklad, který vlastnil, a to jeden ze 7 prstenů moci, které dostali trpaslíci. Pak odešel se svým přítelem Nárem z vrchoviny na sever, překročil průsmyk Rudohoru a sešel do údolí Azanulbizaru, kde byla východní brána Mórie. Přemítá se, proč se na svou poslední výpravu vůbec vydal. Pravděpodobně byl ale pomatený stářím, neštěstím a dlouhým přemítáním o skvělosti Mórie za dnů jeho předků. Další teorie naznačují, že ho jeden z trpasličích prstenů hnal k bláznovství a zkáze, když se jeho právoplatný temný pán začal probouzet ze stínu.
ať tak či onak, Tror odešel a předtím svému synovi Trajnovi svěřil svůj prsten a řekl mu, že se může stát základem jeho nového bohatství, ale potřebuje zlato, aby plodil zlato. Na to s Nárem opustili vrchovinu, kde po skáze Ereboru drakem Šmakem část trpaslíku bydlela. Společně pak překročili průsmyk Rudohory a sešli do údolí Azanulbizaru, kde před lety Durin nesmrtelný založil Khazad dům. Prošli krásným údolím s jezerem a stanuli u východní brány Morie, která byla otevřena. Nár Trora prosil, aby si dal pozor a byl opatrný, ale trpasličí král na něj nedbal a vkročil dovnitř jako hrdý dědic, který se vrací domů. Ani po několika dnech se Tror stále nevracel. A tak se Nár dál ustrašeně skrýval poblíž brány a čekal na svého přítele. Jednoho dne uslyšel hlasitý pokřik a troubení rohu. A na schody bylo najednou vyhozeno něčí tělo. Nár se ustrašeně začal plížit vpřed v hrůzné předtuše, že je to Tror. Když náhle z brány vyšel ohavný skřetí hlas, který řekl. Jen pojď, vousáči. Vidíme tě. Ale dneska se bát nemusíš. Potřebujeme tě jako posla. Na to Nár přistoupil k tělu a zjistil, že je to opravdu Tror, ale jeho hlava byla oddělena od těla a ležela tváří dolů. Když vzal Trorovu hlavu do rukou, uslyšel ve stínu skřetí smích a stejný hlas pokračoval. Když žebráci nečekají u dveří a jdou slídit dovnitř a pokoušejí se krást, děláme s nimi tohle. Jestli sem ještě někdo z vás strčí svoje umrněné fousy, povede se mu stejně. Vyřitím to. A jestli bude chtít jeho rodina vědět, kdo je tu králem, jméno má napsané na obličeji. Já ho zabil. Já jsem pánem. Potom Nár otočil Trorovu hlavu a zděšeně vykřikl. Když na jeho čele spatřil, vypálené trpasličími runami, aby to mohl přečíst jméno Azog. To jméno se potom vpálilo do paměti a do srdcí všem trpaslíkům. Když se potom nešťastný Nár zhýbl, aby hlavu sebral a odnesl ji za jeho rodinou, Azog na něj vykřikl, aby ji nechal ležet tam, kde je, a hodil po něm váčkem bezcenných mincí jako urážku a jako nuzný plat za jeho služby. S pláčem pak Nár utíkal pryč po proudu stříbřenky a když se naposledy ohlédl, spatřil skřety, jak vyšly z brány a začaly sekat Trorovo tělo na kusy a pohazovali ho černým vranám. Když se Nár vrátil k Trajnovi a vypověděl mu, co vše se událo u bran Morie, nový trpasličí král zaplakal a začal si vztekem trhat vousy. Pak náhle zmlkl, 7 dní tiše seděl a neřekl ani slovo. Poté vstal a řekl, že taková urážka se nedá strpět a vyhlásil skřetům válku, která se později z větší části odehrávala pod zemí. Trajn vyslal na sever, na východ i na západ rychlé posly s příběhem o smrti jeho otce a 3 roky trvalo, než se všechna trpasličí síla shromáždila a spojila. Durinův lid vyslal do boje všechny své válečníky a i od ostatních zbývajících trpasličích rodů dorazili na pomoc posily, protože je rozhněval a urazil způsob, jakým se skřeti chovali k dědici z jejich nejstaršího plemene. Do války se tedy zapojilo všech 7 trpasličích rodů a kromě Durinova lidu též zvaného Dlouhovousáči, tam byli ohňovousáči, širokoramenatí, černokadeřatí, kamenonozí, stuhlovousáči a železné pěsti. Tak začala 6 let trvající zběsilá válka mezi skřety a trpaslíky v letech 2793 až 2799 třetího věku. Trpaslíci napadali všechny skřetí pevnosti, na které narazili. Jednu po druhé od Gundabadu až po Kosacovou řeku a vyplenili je. Obě dvě strany byly nelítostné a kruté. Zabíjelo se a mrzačilo všemi různými způsoby. Trpaslíkům se ale ve válce dařilo lépe, protože měli větší sílu, lepší zbraně a nespoutaný oheň a nenávist v srdci, která je hnala za Azogem všemi jeskyněmi pod zemí. Nakonec se všechna skřetí vojska, prchající před hněvem trpaslíku, shromáždila v Morii a trpasličí vojska došla do údolí Azanulbizaru. Před východní branou Morie pak začali všichni trpaslíci řvát a jejich hluboké hlasy zahřměly údolím, až se začalo otřásat. Na svazích nad nimi ale stálo veliké vojsko skřetů a z brány vybíhaly další nepřátelé, které si Azog nechával na poslední nouzi. Tak začala bitva v Azanulbizaru, elfsky v Nanduhirionu,
a při vzpomínce na ni trpaslíci pláčou a skřeti se třesou strachy. Byl temný zimní den bez slunce a zpočátku se dařilo více skřetům, kteří nekolísali, měli lepší pozice a převyšovali trpaslíky počtem. První útok předvoje vedl Trajn, který byl se ztrátami odražen a zahnán do lesa velikých stromů, kde byl zabit jeho syn Frerin, Balinův a Dvalinův otec Fundin a mnoho dalších jejich příbuzných. Trajn a Thorin byli raněni. Říká se, že když byl Thorinův štít rozťat, zahodil jej, utěl si sekerou dubovou větev a držel ji v levé ruce, aby odrážel rány nepřátel. Díky tomu pak dostal své přízvisko Pavéza. Jinde se bitva přelévala střídavě na stranu skřetů i trpaslíků, až nakonec lid ze Železných hor přiklonil vývoj bitvy na svou stranu. Trpaslíci pod vedením Grorova syna Naina si prorážili cestu skrze skřety až k bráně Morie a za křiku jména Azog sráželi motykami každého, kdo se jim postavil. Pak si Nain stoupil před bránu a zavolal Azoga, aby vyšel ven, jestli se nebojí, že je na něj tahle hra v údolí moc tvrdá. Na to Azog vyšel a oproti Nainovi působil veliký skřet ještě jako větší. Přesto byl hbitý a silný a hlavu měl chráněnou železem. S ním přišla jeho tělesná stráž, která se pustila do Nainovy družiny. A Azog se podíval, že stojí u jeho dveří další žebrák, kterého musí označkovat. S výkřikem se pak vrhl na Naina a dali se do boje. Nain byl bohužel unaven bitvou a napůl zaslepen zhuřivostí, kdežto Azog byl svěží, ukrutný a záludný. Boj netrval dlouho. Znavený Nain vložil zbytek své síly do posledního úderu, ale Azog uskočil a kopl trpaslíka do nohy. Nainova motyka se roztříštila o kámen, trpaslík klopítl dopředu a Azog mu rychlým sekem těl po krku. Nainův límec u jeho brnění ráně odolal, ale rána byla tak těžká, že mu přesto zlomila vaz a on padl mrtev k zemi. Azog se pak zasmál a vítězně zaječel, ale když zvedl hlavu, spatřil, že celé jeho vojsko ve zmatku prchá a trpaslíci zabíjejí všechny skřety kolem sebe. Úsměv mu zamrznul na rtech. Azog se otočil a začal prchat zpět k bráně, když se před ním objevil trpaslík s červenou sekirou. Nebyl to nikdo jiný než Dain Železná noha, Nainův syn, který Azoga přede dveřmi dostihl, zabil a utěl mu hlavu. Což vešlo do dějin jako veliký čin, protože Dain byl tehdy podle trpasličích zvyklostí ještě klouček. Bylo mu pouhých 32 let, přičemž trpaslíci dospívají ve 30 letech. A přestože byl Dain houževnatý a po boji rozhněvaný, přece když skázel od brány, byl ve tváři synalý jako ten, kdo prožil veliký strach. Bitvu nakonec tedy vyhráli trpaslíci a po boji se všichni, kteří přežili, schromáždili v Azanulbizaru, kde vzali Azogovu hlavu, nacpali ji do ústně 6 drobných a narazili ji na kůl. Přestože byla bitva dobojována a vyhrána, tu noc se nehodovalo ani nespívalo, protože mrtvých bylo žalostně mnoho. Říká se, že stěží polovina, co do bitvy přišla, ještě stála na nohou nebo měla naději na uzdravení. Nicméně ráno před trpaslíky předstoupil Trajn, který kulhal a jedno oko měl nadobro oslepené. A sdělili jim, že Khazad Dûm je jejich, že zvítězili. Trpaslíci mu ale odvětili, že bojovali v této válce pro pomstu a tu dostali, ale že pomsta nebyla sladká. A je-li toto vítězství, nedokážou ho vychutnat. Ti, kteří nebyli z Durinova rodu, ale z ostatních trpasličích rodů dodávali, že Khazad Dûm není jejich domovem a že čím dřív se vrátí do svých domovů, tím budou raději. Potom se Trajan otočil k Dainovi v naději, že přece jeho vlastní příbuzní budou s ním. Ale Dain mu odvětil, že do Khazad Dûm nevstoupí, protože nahlédl do stínu za branou a stále tam na ně čeká Durinova zhouba, kterou porazí jiná síla nežli jejich, než bude Durinův lid opět chodit po Morii. Tak se po bitvě v Azanulbizaru trpaslíci opět rozptýlili, ale než odešli, tak pracně svlékli všechny mrtvé, aby skřeti nepřišli a nezískali zásobu zbraní a zbroje. Dlouho po bitvě se říkalo, že každý trpaslík, který odcházel toho dne z bitevního pole, šel zhrben pod těžkým břemenem. Pak trpaslíci založili mnoho pohřebních hranic a spálili všechna těla svých příbuzných. V údolí se pokácelo mnoho stromů, tolik, že zůstalo již navždy holé, a kouř z pohřebních hranic byl vidět až v Lothlórienu. Takové zacházení s mrtvými trpaslíky bylo pro ostatní velmi bolestné, protože spálit je bylo proti jejich zvyklostem. Trpaslíci ukládali své mrtvé jedině do kamene a ne do země
a postavit takové hrobky, které byli zvyklí stavět, by zabralo mnoho let. Proto se trpaslíci uchýlili k ohni, spíš než aby nechali své příbuzné na pospas zvěři, ptákům nebo mrchožravým skřetům. Památka těch, kteří padli v Azanulbizaru, byla ovšem velmi ctěna. A i dnes říkají trpaslíci pyšně, že jejich předek, který padl v bitvě před branami Morie, byl spálený trpaslík. A nemusí dodávat víc. Trpaslíci od bran Morie odešli a opět se rozptýlili. Potom se Trine zeptal svého syna Thorina, zda se s ním vrátí ke kovadlině, nebo bude žebrat o chléb u pyšných dveří. Thorin mu odpověděl, že kladivo mu uchová sílu v rukou, než bude moct zacházet s něčím ostřejším, a vybírá si kovadlinu. Pak se vrátil s otcem do vrchoviny a následně se odstěhovali a putovali Eriadorem, až našli domov na východě Ered Luin za Lunou. Zde kovali jen železo, ale svým způsobem se jim dařilo a jejich počet rostl. Trpaslíci věřili, že prsten moci, který měl v držení Trine, je první ze sedmi, které byly ukovány, a tvrdili, že byl dan králi Khazad-dûm Durinovi III. Samotnými elfy a ne Sauronem. Třeba že na něm bez pochyby spočívala jeho zlá moc, protože pomáhal kovat všech sedm prstenů. Vlastníci prstenu jej ale neukazovali, nemluvili o něm a zřídka kdy ho odevzdávali dřív než na pokraji smrti, takže druzí s jistotou nevěděli, komu byl předán. Po několika letech ale začal být Trine neklidný a v hlavě měl neutichající touhu po zlatě. Obrátil svou mysl k Ereboru a jeho dědictví a odešel s Balinem, Dvalinem a několika dalšími trpaslíky k osamělé hoře. Po cestě pronásledovali Sauronovi zvědové a jedné temné noci, když se trpaslíci utábořili na okraji temného hvozdu, Trina unesli. Odvedli ho do Dol Guldur, tam ho mučili a vzali mu prsten a nakonec tam zemřel. Než se tak ale stalo, vstoupil do Dol Guldur Gandalf, který zde odhalil, že tajemný nekromancer je ve skutečnosti Sauron. V podzemí pak našel umírajícího a šíleného Trina, který mu předal mapu a klíč a řekl mu, ať je dá jeho synovi. Gandalf nevěděl, koho v kopkách Dol Guldur objevil, ale srdce mu říkalo, aby mapu i klíč nosil stále u sebe. Když Trine zemřel, brzy na to odešel i Gandalf. Po smrti svého otce se Thorin stal dědicem království pod horou, ale jeho dědictví bylo prozatím bez naděje. V době, kdy se Trine ztratil, bylo Thorinovi 95 let. Byl to urostlý a silný trpaslík, který se pyšně nosil a dokázal si obstarat celkem slušné bohatství. Prozatím si žil spokojeně v Eriadoru. V horách si vybudoval pěkná sídla a zásoby zboží, se kterými obchodoval, a jeho lid se rozrostl. Jak se ale roky prodlužovaly, začaly v Thorinovi srdci doutnat uhlíky, které se rozžhavily pokaždé, když začal přemýšlet o křivdách svého rodu a pomstě na drakovi, kterou zdědil po otcích. Tak se stalo, že se Thorin náhodou potkal s Gandalfem a spolu ukuli zvláštní plán, který měl pomoct trpaslíkům dobít zpět jejich království Erebor. A tak se stalo, že po dvou stoletích nerušené Šmakovy vlády se Thorin Pavéza se skupinkou 12 trpaslíků a jednoho hobita dostal do Ereboru s cílem uzmout si zpět to, co mu patří. Thorinova výprava byla překvapena Šmakovou velikostí, protože byl větší, než si představovali, a žasli nad jeho velkými netopířími křídly a neproniknutelnými železnými šupinami. Jedinou zranitelnou dračí část těla, totiž břicho, měl Šmak chráněnou vestou z drahokamu a diamantů, které do něj za ta léta ležení na pokladech zarostly a obrnily ho. Bilbo Pytlík si ale naštěstí všiml, že na drakových širokých prsou je nechráněné místo drahými kameny, kam by se případně dala zabodnout ostrá ocel. Ve třelci probuzený a rozuřený drak si nenechal trpaslíky do svého těla nic dobrovolně zabodnout a rozezleně se rozlétl směrem k jezernímu městu, protože správně odhadl, že trpaslíkům tamní lid pomohl. Pomstychtivě se přihnal na Esgarot na Dlouhém jezeře, ale zde byl zabit bardem Lučišníkem, který mu díky znalosti jeho slabiny vehnal černý šíp přímo do břicha. Tak zahynul Šmak Zlatý, největší drak té doby. Po jeho smrti se odehrála bitva pěti armád, protože se skřeti dozvěděli o návratu trpaslíků a zaútočili na Erebor. Skřety vedl Bolg, syn Azoga, kterého v mládí zabil Dain Železná noha. V bitvě byl smrtelně raněn Thorin Pavéza, zemřel a byl uložen v hrobce pod horou s arcikamem na prsou. S ním padli v bitvě i synové dcery jeho otce, Fili a Kili. A Dain jako nejbližší příbuzný se stal novým králem pod horou. Království bylo obnoveno. A Dain se projevil jako velký a moudrý král a trpaslíci za jeho dnů opět vzkvétali a sílili.
V práci s kovem se sice trpaslíci nevyrovnali svým otcům, protože mnohá tajemství byla ztracena, ale v dolování a stavitelství překonali staré časy. V roce 2989 do Mórie vstoupil Balin s mnoha dalšími trpaslíky z Ereboru a započali tam velké práce. Balinův pokus dobít Mórii a založit tam trpasličí kolonii byl odvážný, ale pošetilý nápad. Přesto se jim zpočátku dařilo. Výprava se dostala do Mórie, kde bojovala se skřety, kteří obývali staré síně a bránili je zuby nehty. Trpaslíci nakonec vítězili, vyhnali skřety z velké brány a spousty jich pobili. Poté se usadili ve 21. sále severního konce nad východní bránou a sám Balin pak vládl svému novému království z komnaty záznamu, nazývané také komnata Mazarbů. Během následujících 5 let se zdálo, že se trpaslíci celkem úspěšně zabydleli ve svém novém domově. Prozkoumali Mórii až k západní bráně a našli Durinovu sekeru a další neocenitelné předměty vyrobené z mitrilu, jako byla například přilba, která mohla být Durinovou korunou. Balin se prohlásil pánem Mórie, ale postupem času se štěstí k trpaslíkům obrátilo zády. Balinova vláda neměla dlouhého trvání, protože když se šel sám podívat do zrcadlového jezera před Khazad Dûm, zastřelil ho skřet schovaný za kamenem. Skřeta posléze trpaslíci zabili a Balina pohřbili v hrobce v komnatě Mazarbul. Od východu pak přišlo mnoho dalších skřetů a tak trpaslíci zatarasili východní branu Mórie a byli obklíčeni. Západní branou nemohli trpaslíci utéct, protože voda se dostala až ke stěně hory a pozorovatel ze tmy tam zabil Oina, Gimliho strýce. Poslední stanoviště trpaslíku bylo v komnatě Mazarbů, kde je všechny nakonec křeti přemohli a zabili. Zemřel tam také trpaslík Ori, který v Mórii napsal kroniku o jejich výpravě, kterou o 25 let později našlo u Balinovy hrobky společenstvo Prstenu, když procházelo Khazad Dûm. Před začátkem války o prsten přišel do Ereboru posel z Mordoru, který Dainovi nabídl 3 prsteny moci a navrácení království Khazad Dûm, pokud mu dá informaci, kde se nachází jeden hobbit, kterého zná z dřívejších dob. Dain posla odmítl a vyslal Gloina se synem Gimlim do Roklinky, aby Elronda spravil o rostoucích stínech a temných časech, které měly přijít. Později se Gloin účastnil Elrondovy rady, po které se Gimli stal členem společenstva prstenu. Gimliho bojové dovednosti a síla se staly nepostradatelnými během nebezpečné cesty za zničením prstenu. Během svého putování společenstvo procházelo mnoha nebezpečnými místy, jako byla třeba Mórie, kde se tak Gimli podíval do zaniklého království svých předků. Gimli byl statečný bojovník, ochraňující své přátele před různými hrozbami a jeho odhodlání a oddanost byly zřejmé ve chvílích, kdy musel čelit skřetům a jiným temným bytostem, které se snažili zabránit společenstvu v dosažení svého cíle. Po rozpadu společenstva se Gimli připojil k Aragornovi a Legolasovi v jejich snaze osvobodit království Gondor od temného pána. Jeho bojové schopnosti byly klíčové během bitvy u Hlásky na Pelenorských polích nebo u Černé brány, kde prokázal svou statečnost, odhodlání a schopnost zabíjet velké množství skřetů. Navzdory historickým nepřátelstvím mezi trpaslíky a elfy se Gimli stal velkým přítelem s elfem Legolasem, se kterým si vytvořil hluboké pouto. 13. března 3019 3. věku napadla Sauronova vojska Erebor a na úpatí hory se odehrála bitva, která trvala 3 dny. Dain Železná noha padl v bitvě a byl div, že ve svém vysokém věku ještě dokázal vládnout sekerou, bylo mu totiž 252 let. Nakonec stal osamocen nad tělem svého přítele krále Branda z města Dol a zabíjel východňany a skřety, dokud nepadla tma a nebyl přemožen. Sauron nakonec bitvu vyhrál, ale mnoho trpaslíků i lidí našlo útočiště v Ereboru a tam odolávalo obležení. Po Sauronově pádu přivedl Gimli část trpasličího lidu z Ereboru na jih a stal se pánem třpytivých jeskyní. Se svým lidem vykonal v Gondoru a Rohanu veliká díla. Pro Minas Tirith ukoval brány z mitrilu a oceli jako náhradu za ty, které rozbil černokněžný král. Také Legolas přivedl na jich elfy ze Zeleného hvozdu, kteří se usídlili v Ithilienu. Ten se tak opět stal nejlíbeznější zemí na celém západě. Po zničení Balroga a konci války o prsten nic nebránilo trpaslíkům, aby se vydali zpět do své domoviny. Durin VII, známé také jako Durin poslední, byl potomkem krále Thorina III. A po vítězství nad Sauronem odvedl svůj lid do opuštěné Mórie, kde obnovil království Khazad Dûm.
Po smrti krále Elessara Legolas konečně uposlechl touhy svého srdce a odplul za moře do země neumírajících. A povídá se, že sebou vzal i Gimliho pro jejich velké přátelství, větší než jaké kdy bylo mezi elfem a trpaslíkem. Gimli ale prý neodešel jen kvůli přátelství s Legolasem, ale také z touhy spatřit opět krásu Galadriel. A je možné, že to ona, mocná mezi Eldar, získala pro Gimliho toto privilegium, aby ho Eldar a další mocnosti ve Valinoru přijali. Jak se vám líbil příběh bohaté trpasličí historie? Jakou její část máte nejradši? A o čem byste chtěli slyšet příště? Napište nám do komentářů. Velký dík posíláme podporovatelům na Hero Hero i členům YouTube kanálu. Už přes 70 z vás podporuje naši tvorbu a my jsme za to neskutečně vděční. Podporovatelé mají přístup k videům v předstihu, stejně jako k extra obsahu a dalším výhodám. Podpořit nás můžete taky nákupem oblečení z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis. Od mikrofonu se loučí Libovan a z útrop střižny Honzík Křepelka. Geek and Proud.